Byl jsem v nemocnici v Benešově, krajská nemocnice. Bohužel v rámci kraje je to řízení nemocnice decentralizované, nejsou tam ty synergie. Chtějí investovat asi 100 milionů do toho pavilonu, vylepšit pokoje. Vypadá skvěle vlastně ta gynekologie a porodnický pavilon. No potom jsme byli na otevření v obci Hradištko, které dostalo peníze z programu ministerstva financí, 20 milionů korun. Byl jsem velice spokojený, tam starosta, který je tam 25 let, je nezávislý a je vidět, že lidi to mají rádi a skutečně tam postavil velice užitočný, krásný pavilon pro školáky. No potom jsme byli ve firmách, firma jedna, která vyrábí turbíny, vyváží do celého světa, potom distributér nábytku a vybavení jako domů, byli jsme v pivovaru, byli jsme na náměstí Benešově, měli jsme debatu ze starosty, takže celkem jako náročný klasický program.